Čau, já jsem Nosmeky a svítám už dalšího videa na mém kanále a dneska tady máme mega speciální video a moc se na to těším. Ano, hned vám řeknu, o co půjde. A předem budu moc rád, když na to video hodíte like a taky budu moc rád za odběr. A jdeme teda rovnou na to. Takže nacházíme se na S8 a nedávno jeden kluča v nás cechu, můj dobrý kamarád na tomhle serveru, The Dark Mage, objevil video, ve kterém ukazoval týpek v roce 2012, myslím, jo, tady vám to ukážu, v roce 2012, 5.5. ukazoval topky na všech českých serverech, co zrovna v té době byly. A dneska jsem se rozhodl, že uděláme takový srovnávací video, pojmu to něco, kam se poděli hráči z topky a ukážeme si každou postavu, kterou tady můžeme vidět v tomhle listu v roce 2012, jak vypadá topka na S8. A ukážeme si všechny ty postavy, co tady jsou, si ukážeme, jak na tom jsou dneska. A rovnou si ukážeme i topku, jak vypadá dneska, aby jsme si na to mohli třeba za pár let zase zareagovat. A já budu moc rád, pokud dáte vědět, jestli byste chtěli i ostatní servery, video vám dám do popisku, ano. A určitě si můžete mrknout, jak vypadá třeba S2, ale já mám v plánu to určitě natočit taky časem. Tak jo, jdem se na to mrknout, takže první tady je Itz, který byl první v té době, level 284, takže my se jdem na to rovnou podívat. Takže já jsem se na něj už koukal a Itz je 517, je to teda level 390, takže je hustý, že tady můžete právě vidět, kdo vydrží, tak bude na tom dobře, kdo nevydrží, tak prostě spadne. A můžete vidět, že Itz v té době byl krásně první, kdyby hrál do dneška, tak mohl být třeba první furt, ale je 517. Jo, tady si myslím, že to je velký propad a je to škoda. A určitě tady na tom můžete taky vidět, že je to prostě škoda, no. Já taky jsem hrál dřív, nehrál jsem aktivně, tuhle postavu už mám pomalu 10 let, tenhle rok to bude 9 let. A kdybych hrál aktivně, tak už můžu být klidně v top 10, si myslím. Úplně v klidu. Kdybych do toho dával aspoň trochu hub, tak si myslím, že jsem třeba tady 17. Jo, myslím si, že jo. A jsme tady 97, což není vůbec špatný, uvidíme. Doufám, že do konce roku dáme třeba aspoň top 70, myslím si, že bychom to mohli dát. No a my jdeme rovnou na druhého hráče, ať to trošku odsejpá, ale já si to chci hlavně dneska užít. A další tady je Maxim, to je docela známá firma a ten byl v té době druhej, což je docela úlet a teď je 5. Takže tady můžete vidět krásný příklad toho, že když vydržíte hrát, tak prostě budete se držet na to úplně krásně. Na to, že byl ta druhý a teď je 5, tak to myslím si, že nějak vůbec nevadí, jo. Pořád jako podle mě se pohybuje tady třeba mezi top lidma na serveru, jo. Takže já si myslím, že tohle je fakt borec a nedávno se k nám vrátil do cechu. A pokud na tohle koukáte právě u nás cechu z Claymore, tak vás všechny zdravím. A jsem rád, že vás tady můžu takhle ukázat, potom si ukážeme celou topku, jak jsem říkal. A my jdeme na to, takže Maxim, obrovský palec nahoru a jsem moc rád, že nadále hraješ a doufám, že budete klikat nadále všichni. A rovnou tady máme Kuxi, to hráče třeba vůbec neznám. A ten má pozici 760 a nebo 375 a v té době byl třetí, takže vidíte, tady taky obrovská smůla, kam až se propadnu za tu dobu. A jdeme rovnou asi dál, další tady Bestie 999, tenhle nick už mi něco říká, ten už by mohl být trošku vejš, uvidíme, a ne, pletu se, takže Bestie 999 má dokonce pozici 1118, takže tohle je zatím nejhorší propad za tu dobu a je jenom level 328, což teď dokážete v téhle době udělat v pohodě za půl roku s houbama. I bez zub, no bez zub se to dá dát taky, s zubama to máte třeba do 3 měsíců, do 2. A prostě hráč, který byl čtvrtý, je teď 1118. Je to hustý, jo, mě tohle fakt baví. Budu moc rád, když dáte vědět, jestli byste chtěli další tyhle videa, protože já osobně bych chtěl udělat další videa, protože tohle video je úplně skvělý, vydal ho nějaký Smajdalf, nevím, Šmajdalf, OK. A je to fakt
Pecka. Další ta je Libo, ten je pátej. Libo to mi taky něco říká, ten si myslel, že bude taky dost vysoko. A Libo je 522. a má 396, ale tohle hráče si pamatuju, že v té době, co jsem já hrával, což už bylo trošku díl než právě ten rok 2012, já jsem založil 6.9. a tohle je 5.5. topka, tak právě když jsem já hrával, tak Libo byl, myslím si, že nějaký druhej. A teď je 522. Takže taky smůla. To je zatím jediný, kdo se udržel, byl Maxim. Dalšího tady máme hráče George Fan. No ale to asi nezjistím, protože to je celý. Ale on tam pak ty hráče celý ukazuje, ale to se mi nechcete dělat, takže na to se podíváme ještě tak pak. Další tady Pix, to mi taky něco říká. Jako ty Nicky mi fakt něco říkají. Mám třeba ne, třeba jste nikdy nehráli na S8C a proto právě budu chtít udělat i ty ostatní servery. A tady je Pix 470 první pozice, level 397, krásný válečník, tyjo, škoda, že to zabalil, v té době byl 7. a je to fakt jako škoda. Jdeme rovnou asi dál. Když tady máme Gandaset, tak tenhle nick mi třeba vůbec nic neříká, tak uvidíme, kde je. Gandas je 412, ok, to není vůbec špatný. A taky nehraje a má pozici 282 a je to taky škoda, no, 8. na serveru byl, tuším, jo. Další to je Valgaraš, nevím, podíváme se to rovnou, Valgaraš, 353, 735 pozice, takže nic moc, nic závratného, dokonce nemá ještě ani gemy, takže ten to zabalil docela dost rychle, a, nebo nějaký má, jo, ale ne, Bůh ví co. Takže taky škoda určitě a já už do budoucna bych nechtěl přestat hrát. Jo, vím, že může přijít cokoliv a třeba taky přestou hrát, čeká časem, ale určitě bych chtěl pokračovat, protože nechat si utíct takový nádherný pozice, jako tady 97. jsem právě, tak bych nechtěl spadnout třeba na 500 pozici. To fakt ne. Další je tady Aša, 10. takže to si rovnou taky ukážeme. Aša. Tak, 358, je to 862 pozice, taky to není bůh ví co. Jo, jako většina těch lidí už dávno nehraje, zatím jediný Maxim, uvidíme, jestli tam bude aspoň ještě někdo. Třeba takovej Banks, no, Banks mi něco říkáte, vím, že hraje na S2, kde hraje struhy, a tady postava dokonce už ani není, už je smazaná. To vůbec nevadí. Dalšího tady máme, koho? Démoni 97, ok, tak to vůbec nevím. Démoni 97, taky nenalezená, ok. Tak, potom tady máme Herakrosem, ok, tak to si najdeme taky. Herakros, tak 333, 937 pozice, taky to není bůh ví co. Ale vidíte, že kdybyste chtěli začít hrát na S8, tak jako do té top tisícovky se dá taky dostat pohodě, protože 333 taky není bůh ví jak velký level. Takže už je, pokud chcete hrát na serveru, kde hraju já, mám tady nejvyšší level, tak můžete třeba začít hrát. Já budu rád, když někoho tady navedu do toho. A jako taky škoda, no. Jdem dál, další tady máme Kubesak, ten mi něco říká, Kubesak. A je to dokonce co, Kubasak, já jsem to napsal blbě. Kubasak je 373 a 628 pozice, takže taky propad, hráč už dávno nehraje. A poslední okruh si tady ukážeme Vincent Blade. A Vincent Blade bych řekl, že by mohl na tom jít dobře, nebo ne? Já nevím vůbec. Vincent Blade je 301, tak ten je na tom úplně nejhůř. A má 1396 pozici, což je škoda, ale nevadí, no. Takže teď jsme si ukázali všechny hráče, ještě si tady ukážeme toho George. Já ho tady najdu. George Funding, ok. George Funding, Georg Funding. Tak, a to je 328, 1071 pozice, takže jediný, kdo vydržel z této 15. A má můj obdiv je Maxim. Vydržel poctivě klikat těch 9 let, nevím, jestli měl nějakou pauzu, může se ještě vyjádřit v komentáři. A je fakt jediný nos, tyto 15, což je úplně hustý, jako já, fakt jsem to nečekal. A my si ukážeme dnešní topku, projedeme rovnou celých
31 hráčů, ať to tady máme trošku lepší, lepší skrnutý. To můžete vidět sami, že dřív bylo vidět jenom prvních 15 hráčů v té topce. Nevím, jestli to teď najdu. No prostě jenom prvních 15, jo, nebudu to tady hledat. A teď tady můžete vidět, že normálně máte 31 lidí. Takže to je pro vás lepší. Takže první je tady The Chosen One. A je to 580 už. Wow, a ty staty jsou taky neskutečný. Jako 270 000 inteligence a 112 000 výdrže. Být ním, tak bych asi teď dělal trošku víc výdrž. A něco vydrží, třeba s trouhy má 400 milionů životů. A myslím si, že to by se to hodilo určitě taky. Další je tady Priscilla, což je náš vůdce v cechu, takže určitě zdravím. A 590, takže už jenom 10 levelů mu chybí, nebo jí chybí, já nevím. To je docela dobrý, ani že nevím, jestli to je holka nebo kluk, tak sorry, když tak. A má 590, další je tady Sedlo 6, 512. A taky dost pěkná postavička, já to vám asi trošku rychlejc, Alberto. Tak to je známá firma, takže tebe zdravím, pokud koukáš na video, budu moc rád, když taky něco napíšeš. A další tam máme Maxima, to je borec, úplně největší, fakt pěkně, že vydržel klikat, to je jako úplná bomba. Další tady Kill Bill 11, potom tady máme Urbiho, potom tady máme Lady, která už je 525k, si pamatuju, když nedávno udělala 500, tak nebo nedávno, no už to bude nějaký ten pátek. Ale je hustý, jak ten čas prostě úplně letí. Další tady máme tady až 16, 490, Tobiakus, 515 a náš největší bombič v cechu, The Dark Mage. A to je úplný borec, protože vidíte, je 11. a začal v roce, tuším, 2018, takže tuhle postavu hraje ještě ani ne 3 roky. Ty krásu, vidíte, tohle vybudoval za necelý 3 roky, 517 level, to je úplně jakože insane, fakt jako mega dobrá práce. A doufám, že za chvíli dáš tu 600, no, uvidíme. Tak jo, takže tady máme Memphista, potom vem to už fakt jako rychlej, takže Diabloat, potom tady je Klucie 15, Elbond, Spiro 2, Killmanko, Ivivek, Nadix 1, ano. Já ty hráče vůbec neznám, třeba Vojda znám, Vojten je totiž od nás, Luciana ta je taky od nás, ale ty ostatní hráče z těch jiných cechů ani neznám. Fernando T9 vůbec neznám, ale koukám, že je on level 458 a je fakt vysoko, takže tady ten hráč hraje asi na goldy. A to je parádička, no. Další tady My Veronika, taky neznám. Surprise, taky neznám. To je tady Barnejka, Zigr, Pingvin, ten je od nás, udělal 500, tak to gratuluju. Takže tady Dominik 212, Malorn, Lempl a Zeref. A my jsme teda 97, tak uvidím, až se na to za rok budu koukat. Můžem třeba udělat, že za rok 2.6. se na tohle video podíváme a schválně, kolikátý budeme level, já se na to těším, doufám, že budu nadále natáčet, já věřím, že 100% jo, i kdybych měl točit pro 50 diváků, nebo 10, jo, tak já budu tady, a jsem dále o 432, což není vůbec špatný, mohl bych být výš, uvidíme, budu se snažit možná trošku teď začít rodit tu pozici, můžeme jako zautočit, třeba tady borecek, to bych možná mohl dát. Nedal jsem ho, nevadí. Každopádně tohle bude... Už ani nemůžu mluvit, ok, nevadí. Tohle bude pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, bylo zase trošku jiný. A já se těším, až zase uděláme nějaký takovýhle podobný video. Myslím si, že zajímavá by mohla být právě S2, kde hraje Strouhy. A nebo jakýkoliv jiný server. Určitě třeba i S1. A... uvidíme. Tak jo, mějte se krásně, budu moc rád za váš like, za váš komentář a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj. Aha.